druhé čtvrtfinále a v něm také český zástupce. Ladislav Krištůfek. Z pražského Lana Gymu. A jeho soupeřem je z domácího košického týmu Miroslav Smolár. A už je tu Miroslav Smolár! Kterému je čerstvých 22 let, tedy čerstvých 30 let, omlouvám se. 32 let Smolár. Naopak Krištůfek 22, tedy o 10 let mladší. Smolár především zápasí mezi amatéry, tam má přes 50 zápasů, v profi ringu stojí dnes teprve po třetí. No, Krištůfek už těch profi zápasů má 15, 11 vítězství, 4 porážky a ještě jednu remízu, takže 16. Je ten zápas podle pravidel K1 a samozřejmě na 3 kola po 2 minutách. No, ostrá výměna, Krištůfek se tam dostal do záklonu a trošku víc inkasoval. Zápětí to vrací dobrým low kickem a slyšíte Viktora Petrlíka, který tam pozbuzuje k větší ofenzivě. Low kicky Krištůfkovi jdou, ale od pasu nahoru zatím dle mého názoru prohrává ten souboj. Znovu tam šel příliš narovnaný s rukama dole. Nechává bradu vystavenou pro svého soupeře a ten jí sem tam dokáže trefit tak, jako v tuhle chvíli. Krištůfek má příliš široký, řekněme takový thaiboxerský střech, což se pro K1 neúplně hodí. A zatím je pomalejší než jeho soupeř a nedokáže ty rychlé výpady Smolára odlapit a inkasuje. Samozřejmě ty údery na hlavu jsou zkrátka vidět. Více než povedené low kicky. Ty se projevují v závěru zápasu nebo v následných kolech. Kdežto, když hlava vyletí do vzduchu, tak to vidí jak diváci, tak bodoví. A znovu je tam Krištůfek špatně, se tam točí a tvrdá pravá v háku nebo v takovém krosu. Teoreticky by měl mít Krištůfek více sil, protože je zvyklý chodit 3-minutové kola. Nevím, jak Smolár, ale vzhledem k tomu, že nemá moc profesionálních zápasů, tak je to spíš ten dvojkař. Ale zatím má sil dost a Krištůfek dělá obrovské chyby v obraně, které Miroslav Smolár dokáže výborně využít. Oho, a tady přichází další znovu. Láďovi spadly ruce a podívejte, jak tam nechal hlavu absolutně nekrytou. No a to je hodně nepříjemné počítání pro odchovance pražského Lana Gymu, ale ještě to zvládá, nicméně do konce kola času poměrně dost, takže Smolár to může využít. Samozřejmě Krištůfek dělá to, co všichni po tom, co je otřesen. Zkouší se přidržet svého soupeře a minimalizovat teď možné ztráty, ale opět chytil tvrdý úder na hlavu. Tentokrát je však ustál. Hezký ducking tam byl na přední ruku. Bohužel po něm nepřišla žádná kombinace směrem dopředu. A zase
zadní, která začíná kombinaci, která prošla mezi rukama. Viktor Petrlík tentokrát ve spolupráci s Petrem Karešem tam mají co dělat, aby Krištůvka dali dohromady pro třetí kolo. Tak třetí kolo je jednoznačně už pro Krištůvka jediná možná záchrana, jak zvítězit, a to by bylo KO, protože první prohrál na body, druhé na to počítání minimálně o dva body, a to klidně někteří bodoví mohli dát teoreticky o tři, protože ta převaha byla drtivá. Ale z toho se těžko ty zápasy otáčí. Nicméně je to samozřejmě bojový sport a tam může přijít jeden dobrý úder. Koleno by to konkrétně být rozhodně mohlo. Smolár se zvedá hodně stěžka, tak jde vidět, že opravdu dal všechno do těch prvních dvou kol a teď už mu ty síly docházejí, už jen tak, takže odlepí nohu od země. A ono samozřejmě i ty kolena na kraje žeber mu ubírají kyslík, ale je strašně málo času a Krištůfek pak, když by to chtěl otočit, tak potřebuje trefit opravdu KO úder. Tady se ukazuje, jak daleko víc by mu sedělo, kdyby ten zápas trval o tu třetinu déle. No, teď už je Krištůfek na koni, ovšem posledních pár vteřin a lokty použít nemůže, na který je zvyklý, a prohrává tento zápas. Byť to třetí kolo získal pro sebe, mimo úvodních, kteří v něm byl lepší, tak jednoznačně ten zápas samozřejmě prohrává. A bude to Smolár ve svých 32 letech, který postoupí do finále proti Říhovi. Pomere 3-0. Modrý roh, Miro Smolár!